Lado, postup do semifinále na čas, jaký byl ten váš běh? No, tak trochu jsem asi zaspala na tom seběhu, ale jako věděla jsem o ní docela brzo, takže jsem do toho pak už jako nešla, protože by to bylo asi zbytečný. Z té první zatáčky jsem se chtěla vyvíst a předběhnout jí co nejdřív, ale bohužel měla hodně síly a pak už jsem na ní prostě v tom konci neměla. Když jste viděla ten čas, věřila jste, že to bude stačit rovnou? No, popravdě řečeno moc ne, ten třetí běh byl nabitej, ale naštěstí se teda neběhá moc rychle. Takže pak, jak jsem viděla, že ten třetí běh, jakože ta první holka měla nad 52, tak už jsem si říkala, že to bude stačit. Jaké bylo to čekání? Tam se čekalo na ten jeden běh hodně dlouho, než ty časy se zobrazily na tabuli. Je to popravdě docela nepříjemný. Za prvý je tam docela zima a za druhý člověk tam musí jako sedět jenom na tom gaučíku. Já jsem tam furt jako přecházela, nevěděla moc, co mám dělat, takže to bylo takový dlouhý. No. Ještě jak jsme tam se jesterkou a čekali jsme, počítáte, že jo, teď předvídáte, která co bude dělat a je to nepříjemný. Semifinále už dnes večer, čeká vás něco speciálního nebo jen nějaká rutina? Asi půjdu na masáž, uvidíme, no, doufám, že budu mít štěstí aspoň na los dráhy, aby to nebyla jednička a prostě po práci jít tam umřít, no. Lado, děkuju, hodně štěstí. Děkuju.